Pohoď, Gullivere. Už to není jako dřív. Pamatuješ na doby, jak jsme tady proháněli divy? A když se svolali, tak jsme je natkli z toho, že jsou čarodějnice a hned se karty obrátili. Toť pravdu máš, bratu. Spoustě jsme vyprášili kožešinu a pak to tady lehlo popelem. No a víš, proč tomu tak je? No to tě baví takhle dál žít? Radši umřít jako hrdina, než takhle dál žít jako krysa. S tím chceš jako dělat? No to ješ na starýho kováře, ten se o to pokusil a do dneška ho nikdo neviděl. No, šušká se, že mu cinklo makovici. Ale toť pravdu vidíš, bratu. Radši čelit nepřízně osudu a umřít jako hrdinové, než se schovávat ve stínu a hrát si s kamení. No, bratu, tomu už bych se raději vyhnul. Musíme čelit osudu a navrátit staré dobré časy našemu lidu. Jako teď? V tuto chvíli? Teď v tuto chvíli. Vstávej a pojď. Určitě by vás zajímalo, kam se vlastně Angelius s Gulliverem vydali. Povím vám legendu o dračím ovoci. Pokojnou a krásnou krajinu, kde muži naháněli děvy, popíjeli tupláky a proháněli se na koních, jednoho dne zahalilo velký stín. Stín to ale nebyl ledajaký. Byl to stín nesmrtelného draka, jenž svou sílu čerpá z dračího ovoce. Spousta jedinců se mu pokusilo čelit, ale marně. Své dračí ovoce si pozorně střeží, protože bez něho by ztratil veškerou svou moc. Žádná z těchto skutečností neodradila odvážnou dvojici Angelia a Gullivera od pokusu svrhnout draka od jeho nadvlády a nastolit tak mír pro celý svět. No ale jak tomu už v legendách bývá, nebylo to jen tak. Nuže, bratu, narazili na první překážku. Nejde to jinudy, Angeliusi? A kurva, bys chtěl jako jít, Gullivere? Zavři chlopeň a pojď. Buď zdrav, starče. Co tady chcete? My jdeme spasit náš lid a připravit draka o veškerou jeho moc. Stalo se něco? Stalo se něco, stalo se všechno! Ten drak mi zničil život. Nejdřív mi spálil můj barák, potom moji oblíbenou krčmu, a moji ženu unes do věže! My ti zachráníme, ale za podmínky, že nás převezeš na druhou stranu. Jo, to říkají vždycky všichni. Nikdo se nevrátí. My se vrátíme. Dobře, budu vám věřit. Já už stejně nemám co ztratit, takže jestli chcete, nastupte si. Co se bojíš, bratu? Jedeš za drakem, pravý strach teprve přijde. On má jenom mozkovou nemoc. Mozkovou nemoc? Tak se mějte, pánové, a přineste mi moji sestru zpátky, prosím. Sestra? Vždyť jsi říkal žena.
No, vždyť. Měj víru, bratu. Naděje umírá poslední. Budeme s ní zpátky dřív, než řekneš tuplak. S první překážkou si Angelius s Gulliverem poradili a pokračovali ve své odvážné výpravě dál. Jejich další kroky směřovaly do lesa pod hradem, kde na ně čekala strmá cesta k branám hradu. Oslabení nedostatkem tupláků jim nohy začaly slábnout. No a najednou narazili na... Vás mi sem seslalo samo nebe, chrabří jinoši. Neviděli jste po cestě mé koně? Bratu, kdybychom je viděli, už se na nich dávno projíždíme. A kam vlastně máte namířeno v tomto kraji? Snad ne za drakem. A ty z něj máš snad strach? No a kdo ne? Vypálil mi veškerou úrodu, sežral všechny laciný děvy v okolí a já musím svoje koně krmit svýma sračkama. No a kde ty koně jsou? Běhal tady nějaký magor, hledal svoji ségru, řval a hulákal a koně mi vyplašil. Tak my tě pomůžeme chytit, ale na oplátku nám je půjčíš na naší cestu. No, dobrá tedy, ale doufám, že mi nevrátíte jen podkovy. Tak se Angelius s Gulliverem popasovali i s druhou překážkou, když se jim podařilo splašené koně najít a nahnat zpět do ohrady. No a pak už se za zvuku cválajících kopyt blížili k závěrečné překážce v podobě samotného draka. Když procházeli kolem hradu, zaslechli dívčí hlas. Zdvihněte svůj zrak vzhůru. Čekám tu uvězněna celou věčnost. Prosím, zachraňte mě a doveďte mě za mým milovaným. O to jsme tady. Přišli jsme se postavit tomu velkému tyranovi a zachránit krásnou děvu. Kdyby byla ošklivá, dělá, že neslyšíš. Co jsi říkal? A čím chcete tu nestvůru zkrotit? No, Angeliusi, co navrhuješ? Máš nějaké rady? Musíte mu ukrást dračí ovoce. V něm tkví jeho síla a veškerá moc. Ale nesmíte před drakem utíkat. Neboj se, stejně jako my se nebojíme draka, bratro děvo. Angelius s Gulliverem tiše proklouzli hlavní branou a spatřili ohromného draka hlídajícího své ovoce. Drak je ale v zápětí spatřil a vstekem začal chrlit oheň. Gulliver i hned v onu chvíli zapomněl na radu děvy a vydal se na útěk. To draka rozohnilo ještě více a viděl v něm jasnou kořist. Na neštěstí pro Gullivera tady jeho příběh skončil. Ale jak se říká, všechno špatné je k ničemu dobré. Angelius nezaváhal, popadl dračí ovoce a drak ztratil veškerou svou moc. Gullivere! Gullivere! Dokázali jsme to, bratu. Až příběh bude žít navždycky. No, na rozdíl od tebe. Proč si neuposlechl mé rady? Vždyť jsem ti říkala, že s drakem nesmíš bojovat. Vše mohlo dopadnout jinak. Radši umřít jako hrdina, než dál žít jako krysa. A nepotkali jste mého bratra? Je to převozník na jezeře. A on... To přehnal s tuplákama a utopil se. To bude dobrý. Já se na to postarám.
Nastolení míru si ale vyžádalo své oběti. Gulliver dostal svého slova a raději než aby žil jako krysa, zemřel jako hrdina. Obětoval se pro svého brata a zajistil mu tak nesmrtelnost, jež Angelius začal čerpat z dračího ovoce a drží tak světový mír až dodnes. Nejenže se Angelius naučil sílu dračího ovoce využívat, ale také přišel na způsob, jak ji šířit do světa pro dobro lidstva a poskytnout tak i ostatním smrtelníkům nadlidskou moc. Její ztráta stála draka opravdu hodně. Tuplak. A pokud i vy chcete okusit sílu dračího ovoce, můžete jej koupit na jimbeam.cz.